Tak vás tu vítám, dámy a pánové, obojetně a nerozhodnutí. Máme tu další díl z naší kolonie a útočí tady na mě tři scajteři. Já už jsem si tady naklikal až na blua, ale vy se, kteří nemají, neumí střílet pořádně, tak všechny lidi, aby mě došli sem, tak já si tady odpauzu. Uvidíme, jak to dopadne, ale bojím se, že to nedopadne vůbec dobře. Snad to ty turety... Hej, oni přišli hafo blízko, to je dobře. To je moc dobře. Ten nedostřelíš. A tenhle na něho rozstřelí, ale on je asi v blbým krytu. Uvidíme, jak dondou lidi. Tady mě vadilo hodně, že jsou blízko bumrati. To nemusí dopadnout vůbec dobře. My byste tady mohli připlíst mě do cesty a z toho strach trochu. Uvidíme. On už to tady vzdává, první borec. Výborně. Výborně. Tohle vypadá líp, než... Oh, on střílí do bumrata. To je trouba. Tak jo. Já vás tady všichni beru a jdeme. Uvidíme, jak tohle dopadne. Mám to na jedničku, to je dobře. Jak to tady ze zhora jdou až sem, tak. A začněte to tady do něho pálit ve všem, co máte, tyjo. Vy úplně ho roztrhejte na kusy. Bowman Queen a Evin zranění, výborně. Vlastně ne tak docela, ale tak jako... Hej, ten už dal tady střelbu do toho. To vybuchlo a zničilo ty pasky okolo. No to je teda pěkně neefektivní, ale kucí. Dámy a pánové, tak to teda jako je dost zmršená. Tak. Tu nadává. Hej, Bowman, pojď, stáhni se, ve. Zastřelíš na něho ještě? Ne. Teď ti prosím, že zůstaň. Hej, Sergej, ty se pojď taky uspovat. Ty už jsi na tom taky dost špatně. On teď... Ježiš, Max, ve. Ten tu chytl úplně neskutečně. Fire! Richie, hej, ty jsi taky na tom dost zle. Tak už ho dostaňte, kurně, a vy neumíte střílet, nebo co? Nejlíbě na tom Bowman, že? Pojď blíž. Fire! My jsme to dali! I když teda jako fakt dost to drama. Tak, doražte tohohle borca. A pak pojďte dorazit ještě tohohle borca. Pane bože, Rich to koupil, to. Je tak, když je mám nastavený za sebou, že všechno. Hej, víte co, to dodělá někdo jiný. Takže, já to tady pauznu. Já ho teďka všechny rozpustím. To se nedělá Erkem. Tak. A já doufám, že vy všichni půjdete... Oni se jdou převlíct. Ne. Takže, Ivin, ty půjdeš... Rest until heal, Bowman. Rest until heal, Rich. Výborně, Max, Sergej, Kvin. Výborně, já mám přesně 6 postelí, to přesně potřebuju. A dva lidi, co si mi o ně budou starat. Blue a Levis. Ti budou muset jako fakt zabrat. Hej, tady někdo odložil toto jídlo. Já věřím tomu, že všichni tam dondete. On se doufám nedokáže z toho probrat. On bude umírat, doufám. Hej, on je tak zraněný, že on tady prostě musí umřít za každou cenu. Dobře. Tady tyjo, to někdo musí všecko pozbírat. To teda nedopadlo vůbec chytře. Tyjo, to když vybuchne, to mě vůbec nenapadlo. Že si to takhle totálně zničím. Tam uděláme to jinak asi možná do budoucna. Tak. Dáme to na trojku. Tak. Já doufám, že se oni tady budou... Blue. Ne. Priority tending, šup, a všechny je otendovat, potřebuji. Hej, Levisi, já vím, že jako chceš to, ale priority tending. Sorry, kluci, vy teď nemůžete spát, oni tady za vás bojovali a... Co, Major Break Risk, tak v pohodě. Tak, já si to tady pauzu a zkontroluji, jak jsou na tom, healed. Takže ten je ošetřený. Tyjo, tak ten to schytal, ten je ošetřený. Tohle doošetří teď, tenhle ještě se musí nechat ošetřit. Tyjo, takže tady tyhle všechny otendovat, prosím. Dobrý, teď dělají Riče, to je v pohodě. Tak, Max, jak jsi na tom? Ty jsi v pohodě, Levis. Blue, ty jdeš spát, já vím. Priority tending to Bowman. Feeding, taky možná potom. Máme hodně lékárniček, to bude dobrý. To bude dobrý. Tak, počkej, Rich, ty už jsi otendovaný a Levisi, já vím, že ty bys rád spal, ale oni fakt za tebe bojovali, kluci, tvrdě. Velmi tvrdě, ty si teď běž na jezas.
Počkej, kdo to tady? Quinn už je zhůru? Quinn se z toho probral, on měl lehký zranění, no. On má díru, co? On má díru v těle? A to už se asi nikdy nezahojí, nebo co? No tak se z toho vyspí třeba. Co? Tady se to rozbíjí všechno. Tak, jak to vypadá? Hlavně, aby všichni byli otendovaní. Tak. To je někdo na něho použil nějaký horší ty na lékárničky. To vypadá v pohodě, tak. Kde vidím, jestli má hlad nebo takové věci? V potřebách. Food. Oh, on má hlad. Ani moc ne, ani moc ne. Hodně. Takže tady tyhle dva najest. Takže... Quinne, já vím, že ty jsi tvrdě bojoval, ale... Ty se o něho nemůžeš starat. Blue jim možná jde teď dát najíst. Jo, Blue to dělá automaticky, výborně, hodný kluk. Tak, ať chceš dělat cokoliv, tak běž nakrmit tady Maxe, prosím ti. A pak se klidně běž vyspat celou noc, je mi to jedno, to už dáme. Tak, hej, to dopadlo, líp než se mi se všude tady krev, pane bože, oni jak šli, tak tady krvácenými po zemi. Co ti scytři neproberou se z toho? Hej, tě má docela dost životu, se mi vůbec nelíbí, takže. Quinne, ty nespíš, takže ty běž. Ty ho běž tady prostě dorazit, tak. Quinne už je celkem proto, probratý. Fire! To pusí. Ty, on se neumí trefit, že ten borec vůbec. Ale jo, ubývají mu životy. Prosím tě, doražte je hlavně. Tohle prosím vás někdo odneste, ale teď nemá kdo, že? Tak jdem se podívat, jak... Počkej, Blue, jo, Blue spí, já jsem se lekl, že to tak. Že to pauznu, jenom zase rychle v rychlosti to tady omrknu, že už, že jsou furt otendovaní. Vypadá to, že jo. To tady kosí jak steklej. Má jenom revolver, možná mu dáme něco lepšího, tam co lepší zbraně už. I když já si myslím, že lepší zbraň tu jeho schopnost střelby moc nezlepší. Tak jo, prosím ti. To už je lepší. Je musí být mega blízko, to je borec. Tak, Quinne, pojď si stoupnout. Možná radši až sem. Fire! Ať si do toho nepřimíchaj ty boomraky. Tak, výborně. Rozpustit a dělej si, co chceš. Tak. Tady někdo... Hej, pes to tady odklízí. Výborně. Tady je toho potřeba hodně odklidit a dodělat. Architect, order... Ne. Security, improve turret. A dát ho sem novej. Toto všechno ten granit odtahat, já tady nebudu dávat teďka nový, oni tady z toho granitu aspoň budou moc postavit nový ty. To je v pohodě. Tak, necháme scytry až scytrama. A... Baterku nemá kdo opravit, tady teďka je to fakt katastrofa. Tak, jdem omrknout, jak jsou na tom ještě znova. Otendovaní. Hej, vypadá to dobře, vypadá to dobře. Autosave proběhl, výborně. To se možná hodí. Tak, Major Break Risk. Jasně, jasně, že jsou na tom všichni špatně. Co potřebuji? Jsou nakrmení, nakrmení, nakrmení. Výborně, hej, tady se o ně někdo tak nádherně stará. Děkuju, kluci. Fuck Blue. Ten je šik... Ne, teď ne. Boomerat tady vybuchnul. To nemá kdo jít hasit, ale vůbec. Levy Squeen, dobře, kluci. Já vám věřím. Já vám věřím. Ale věřil jsem vám špatně. Taháte mimo home, jasně, takže oni tady budou prostě furt nabíhat a... Architect, zone... Expand home area... A pojďte to pro boha uhasit. Ne. Dobrý, Ivan se probral. Hej, Ivan už je zdravý, výborně. Prosím ti, nepopal se tady. Tu už se zase mimo můj domov. Dobrý, necháme to, oni to nějak zmáknou. Teď boomerata má nastavený ho vodný, to je dobře. Fire. Extreme break list. Risk. Hej, vypadá to dobře, už začínají být docela zdraví. Sergej Bowman za chvíli už stanou a už to bude hnedka lepší tady. Teď by potřeba brutálně moc uklidit, takže jestli tady mají nastavený, mají to hodně na práci, no. A je potřeba, aby tady bylo uklizeno, tak aby někdo opravil baterku. Tady se šíří oheň úplně jiným směrem, mě to nezajímá moc. No brzo zaprší, já tomu věřím.
No, to je mimo můj domov, no, takže ono to prostě nikoho nezajímá. A já to tady nebudu rozšířovat zbytečně, proč? Tak, výborně, už tu máme jenom dva zraněnce. Jak vypadají na tom? Vypadají na tom velmi, ale velmi dobře. A v potřebách jsou na tom... Tenhle má hlad. Bože, co zase? To nemá kdo opravovat, nikdo... A, baterku už opravili. Ne, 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 Rich Collector has gone berserk. The final straw was... Co? Co se mu stalo? On dostal hlad a z toho úplně zešílel? Já jsem mu zrovna chtěl nastavit, aby ho někdo šel nakrmit. Bože, to není vůbec dobré. Já se tady pro jistotu uložím, než on tady něco vyvede. 0, ne 50, ale 62. Bože, to vůbec nemůže dopadnout dobře, ale... Uá! To nevypadá dobře. Hlavně mi ho nezabit, jo. Hej, už omdlí Rich. Není mrtvý, že ne? Tyjo, to dopadlo dobře. Tak, rozpustíme tohle. Rest until heal a já potřebuju, kdo je nejblíž teďka, aby rychle šel. Celkem já jsem blízko, takže... Rescue, prosím ti. Dáme to na trojku. Tyjo, tohle mohlo dopadnout mnohem hůř. Mnohem hůř, tyjo. Tak, dobrý. Prosím vás, oba potřebuju teďka... Ne, tenhle nepotřebuju tendovat moc. Ale tenhle teda hodně potřebuje. Ale levý zde na to, tak to je v pohodě. Hej, ono prší výborně, teď se to uhasí, konečně. Tak škoda, no, toto dopadlo dost špatně. Hej, počkej, Maxi, ty seš, tyjo... Běž si okamžitě hajnout. Tak, co potřebuje? V potřebách seš v pohodě. Heal je otendovaný, to je dobře. A Rich, neat. Je nakrmený, je celkem v pohodě, jeho nálada nic moc. From expansion. Kill me now. Co? On má hrozný bolesti, on chce umřít, tyjo. Chudák, ale... Ale je otendovaný, no. A jo, on má extrémní bolesti, jo. Se bojím, aby ho to nepoznamenalo, jakože už na furt, no. Tak, já jsem tady chtěl... Richie, co ty jdeš zas dělat? Rest until heal, prosím ti. A zůstaň ležet. A já potřebuju... Někoho jsem tady říkal, že měl jenom takovou hroznou zbraň, takže to tady prondu. Ten teďka nemůže nic, takže to byl Queen. A já chci, aby ty si vzal tady tu brokovnici místo toho revolver. Ne, vem si toto. Ano, vem si tady ten machine gun, tak. Výborně, nech tam tu zbraň a je to v pohodě, tak. Nakrmit správně, Rich. By potřeboval taky někdo, kdyby ho nakrmil. Já vím, nezaslouží si to, ale tak jako, když začíná taková to má brutální. To už to někdo to? Hej, to ještě prostě nikdo to neopravil, tady ještě neodnosili ani ty věci. A ty se nepoškodil, to je v pohodě. Site 3 se tady rozpadnou časem, necháme je tam. Rich pak si vezme tady ten samopal, tady by se mu snad nic nemělo moc stát. A ty, toto je hrozný díl, jakoby, co se týče jakoby pro mě. Strašně se to tady dělo, napřed Site 3 na mě nabíhají tady 3 tak hnusně a teď toto ještě, fuj. Ne. Co to je? To je něco dobrýho, že jo? Karavana. Yes. Potřebuji nějaký zásoby, jsem rád za to. Výborně. Sergej, můj mluvka, teď spí, ale nechá... Počkám, až oni prondou blíž. Kam jdou? Jdou ke mně? Tak jo. Tohle je teda vážně k steku. Raid do toho naběhne, jo? Já ještě tady nemám pořádně ohealovaný tady ty dva borce a do toho raid, tak se jdem na to podívat. Jump to location. Paj bože, co to má za zbraň? To vypadá jako něco brutálního. A tady ještě nikdo neopravil ten, že? Turret. Stížené, proč by jo?
Dej radši staví o toto, protože mají ty granády, no. Tohle vůbec není dobře. Si to tady uložím, přepíšu tohle 100, protože to dopadlo celkem v pohodě s tím Richem a oni tady musí oba ještě hajat, no tak to je. Takže já dávám tady draft a pojďte se zhluknout někde tady za tohle. Boumene, draft, počkej, to můžu dělat erkem všechno, tak, Rich vás dva musím přeskočit. To mě teda jako mrzí, protože u nás je teďka jenom 4 do ne, co děláš? Nás jsou teď jenom 4. Je potřeba, aby někdo tam šel s karavanou, pokud ty vole, půjdeš se na to. Ne, on má nějaký granátomet. Pane bože. Nechaj prostě ty pasti ze špatný strany úplně. Tak, už jsme tady a my musíme tyho prioritně jít sundat toho typka tam nahoře, tady to snad nějak dopadne, no. Přijde mu všechny turety, ale musíme, hej, musíme jít tady na toho typka prostě za každou cenu. Tak, sundujte ho, borci, tyjo. Což vůbec není dobrý, on když tady bouchne, tyjo, vás, tak yes! Nice, máme nějaký to je hrubá zbraň. On hoří! Bože. To není, a počkej, ne, to nedělej. Můžeš se nějak uhasit, tyjo. Já už asi zhasl. Jak to vypadá? Ten dostal strach a zdrhá, tak. Necháme ho být, počkej, tady ten taky zdrhá? Jo. Dva zdrhají, výborně. Je tady někdo, koho můžu zajmout? Je. Takže já teďka udělám jednu věc. Vás rozpustím a teďka, ty seš v pohodě, jediný Sergej je poraněný. A jak moc? To se dá, to se dá. A já potřebuji totiž, aby Sergej šel pokecat tady s tímhle, s tím prioritně teďka. A pak až se může jít vohýlovat. Takže ty běž tráde. Teďka, kdo z vás je tady hodně blízko? Půjdeme zajmout Aliho a půjdeme zajmout ten hoři. A to půjde, to půjde. A Evine, ty běž. Capture Ali. Bowman, ty běž. Počkej, ne. Máme tady 3 na výběr a jen 2 postele, takže. Charakter. Já potřebuji někoho, kdo umí dobře střílet. Já potřebuji další bojovník pořádný. Berem z tohohle, ten vypadá dobře. A tenhle ten vypadá taky docela dobře, navíc je to intelektuál, docela brutální. Ten umí vařit, ale já nepotřebuji asi vařit, takže Aliho zrovna jedinýho nechci, no, tak ty běž ho uhasit a ty Bowmane běž uhasit jeho. Uvidíme, jak to dopadne. Potom bych chtěl, aby toto někdo uklidil a tuhle zbraň chci taky, aby někdo uklidil. Tak, výborně. Ivan ho uhasil a teďka... On je mrtvý nebo co? Není, proč ho nemůžu... Fresh, počkej, on je mrtvý. Oni jsou všichni mrtví. Všichni jsou mrtví, Dave. No tak jedinýho, kterýho nechci, z nich si můžu vzít, no, tak to je perfektní, no. Tak jo, no, tak já ho beru, no. Dáme to na 3, tak to dopadlo relativně jak štáč, no, jak to vypadá tady s těmahle, tak, Sergej, kde seš? Tak, výborně, your nego... No, dobře, bude to mít špatnou tu vliv na cenu, protože nemůže pořádně mluvit. To ale nevadí, protože já chci od nich všechen tenhle ten, mají ho 16. Zaplatím tohle. Můžu jim prodat? Ne, to můžou oni mě prodat. Já nemám nic, co bych jim pořádně prodal. No spoustu jídla. A 40 mi zbyde, když prodám všechno tohle jídlo. Ty jo, podívejte se na to. Tak to je dobrý. To berem takhle, no. To je v pohodě, to je docela, co můžem koupit. Rocket launcher, wow.
Prodávají nějaký části, já bych ještě kdyby měli neutro amin, ale ten tady nevidím. Takže... budeme mít brutálně moc silveru, no. Tak jo, takhle to beru, accept. Jídla je dost, takže... jsme na tom ještě brutálně vydělali, já potřebuji by to někdo hlavně co nejdřív prioritně odnosil, ale tak... Tak, Sergej, kde seš? Sergej, ty si běž teď... Rest until heal. A prosím ti, ty máš hrozný hlad, takže já vezmu, kdo je blízko tady. Levisit. Ty se teď tady o něho otendu... Hej, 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 Queen, co jdeš žád? Nezájem. Priority... On ho nemůže nakrmit. Aha, ten je úplně neschopný, no Queen. Doufám, že Levis ho teďka nakrmí tady. Jo, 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 výborně, tak to vypadá dobře. Hej, hej, hej. Ty vypadá, že má potřeby v pohodě. Dobrý, musíme to víc hlídat, aby se nám zase někdo z nich nezbláznil jak minulet, jo. Už nemá takto ohromný bolesti, už je to lepší, tak, tenhle už má drobný, tak, jo, výborně. Richie, ty si pak vezmeš ten samopál a já tady mám tohohle, toho by taky někdo mohl otendit, že? Už to někdo udělal, výborně. Se mi zatřepala obrazovka, co se tady děje zase. To je v pohodě všechno. Hej, toto prioritně potřebuji Ivynet. Nevím, co děláš, ale... Když to odníst, co dál tady je takový prioritně na odnešení? Boumene, nevím, co děláš, ale prioritně... Odnes tohle a kdo dál může? Blue. Nevím, co děláš, je mi to jedno. Ne, jak co bys to odnesl, ty nemůžeš nosit. Tak ty... Tak, priority howling, výborně. Tyhle ty věci chci, aby někdo hnedka odnosil. Toto... ten teďka nevím, co dělá, tak to necháme bejt. Tu potřebuje by někdo brutálně, jo, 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 správně. Jo, oni teďka mají strašný problémy, oni ty to tady mají, hej, natačíme už docela dlouho. Mě nezajímá, jak si je v bole. Hej, hej, už se nám probral Max, výborně. To jsou rád, ještě Rich, aby se tak probral, ty jo. Tak, já jsem chtěl, aby se to tady nepovalovalo, tak, výborně. Já si myslím, že se s vámi můžu rozloučit, takže pokud se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr a mějte se hezky. Čaute, no to teda bylo něco, to byl drsnej díl toto. Jo, ještě tady odnosit ty věci prioritně. Tak jo, mějte se hezky, čaute.